Nazdar Jakube. Čau. Mám tady strašně dobrý kafe, ani nevíš, co to je, viď? To já nevím, ale vypadá to zajímavě. No, to je za studenou uvolený kafe, tyjo. Čau. To je Jakubovo kafe. Kecá, je to whisky. Zdraví. Dík. No, je to bomba, je to skoro tak dobrý jako whisky, akorát se potom dá řídit a je to tady z téhletý lahvičky. Já to dám někam takhle, abyste na to viděli. No a tuhletu lahvičku si pro nás vlastně připravil ty. Taky, když jste hodně velký frajeři, tak můžete takhle chodit s koutama pro kvatě nízko. Přesně, můžeš i vysoko, no. Můžeš i vysoko, ono pak se z toho líp, no. Cold brew, krásná přesmička na cold brew. To znamená za studena připravované, filtrované kafe? Ano, je to tak. Seš jeden z prvních pionýrů lahovaného, filtrovaného kafe u nás v republice. Kde se to tak v tobě vzalo, že jsi se jako rozhodl, že jako filtrovaný kafe za studena, lahev, já, ty a jdeme do toho. Když člověk něco nemůže najít nebo mu něco chybí, tak se snaží nejdřív to teda hledat dopodrobna a když se mu to nepodaří, tak přemýšlí, jestli by to třeba nemohl udělat sám. Mm-hmm. Dozvěděl jsem se o této metodě přípravy a o těch různých lahvičkách od kamaráda, který vozí kapely po státech a právě poustoval fotky tady těch lahviček a protože vím, že nepije, tak jsem si říkal, co to může být. Vypadalo to prostě všechno jako pivo nebo nějaká whisky nebo něco, tak jsem začal zkoumat. Zjistil jsem, že to je vlastně kafe. Aha. Za studena připravení a já jsem do té doby znal jako ledový kafe, jenom prostě ice tea a takovýhle, teda ice coffee a podobné tyhle ty věci. Jo. Tak jsem to zkusil dělat doma, jenom takový pokusy v lednici. Mm-hmm. Nosil jsem to potom už, když ty pokusy začaly chutnat trochu líp než na začátku, do práce, kamarádům a tak dál. A pak se to nějak jako zvrtlo a začal jsem to dělat víc naplno. No. Co to obnáší? Ty jsi musel pořídit nějaký jako... Vlastně asi řídit prostě fakt jako výrobnu. To znamená jako by připravit místnost, kterou schválí hygiena. Trvalo to asi rok a kousek, než se to podařilo nějak jako převrtnout prostě do té reální podoby a taky legální podoby samozřejmě. A pamatuju si do teďka, když vlastně přišla paní, která nám dělala poradenství s hygienou, se k nám podívala poprvé, že asi tak po 10 minutách říkala, že jsme si vybrali úplně jako nejtěžší možný biznis a to dělat vlastně nějaký nápoj nekonzervovaný, nějak jinak prostě neošetřený a ještě jakoby v kategorii, která v Čechách neexistuje. Tak jsem si říkal, to mě jako trošku nahloudalo. Ne, že bych uvažoval, že se na to vykašlu, ale jako v té době jsem byl takový nejvíc jako z toho vyděšený, jsem si říkal. Tak když paní, která to řeší 20 let, řekne takovouhle věc, tak to asi nebyl dobrý nápad. Nicméně jako pokračovali jsme dál, že jo, jak bych tady nestál teď s tím letím. No ale bylo to jako strašného papírování a asi nejtěžší věc vůbec, která byla tak vlastně vysvětlit těm úředníkům a těm lidem, co to vlastně to cold brew je. Jo, že přece jenom ta káva osvěta, i když se to tady zlepšuje, tak pořád není tak velká, obzvlášť prostě na některých místech. Takže vysvětlit těm lidem, že to je prostě kafe, který ale není zalivaný horkou vodou a že prostě se to nějak nekonzervuje a že to je ve skleněné lahvičce, která vypadá jak pivo a tak dále. To bylo všechno jako docela těžké, ale nakonec jsme to nějak ukoulili. No. Podle mě to jsou jako hodiny takového jako Don Quixotského jako bojování s mlýnem, který prostě ne se otočil teda. No je to tak, já vlastně poprvé, když jsem začal zjišťovat nějaké informace, tak jsem si říkal, tak napíšu prostě na ministerstvo a oni mi pošlou nějakou brožurku a bude to jako vymyšlený, ale paní mi poslala asi 300 papírů různých nějakých a napsala mi, tak si v tom najděte, co potřebujete. Ale tak jako to bylo docela fajn, no. Vlastně tam moc jako s ničím neporadí. No. Řeknu, tady jsou prostě zákony, vyložte si to, jak chcete. A mazec. My potom přijdeme a řekneme vám. Máte to blbě, předělejte to. Přesně, což si jako člověk, který nemá nějaký do začátku prostě bokem 100 tisíce na to, aby si mohl dovolit jako zkoušet, nemůže, tak si to nemůže dovolit. Jasně.
Proto jsme se nakonec teda rozhodli najmout si paní, která nám s tím trošku jako poradila. No. Že přece jenom sice člověk dá nějaký peníze na takovouhle věc nehmotnou, ale zase má to prostě pošerpený a do budoucna se hlavně nemusí bát, že přijde nějaký zásadní průšvih. No. Co je to Cold Brew? Co je to Cold Brew? Tak Cold Brew je vlastně zastudená macerovaný kafe, to znamená čerstvě namletý kávový zrno, louhovaný ve studené vodě po dlouhou dobu, záleží jako na receptu. My to děláme většinou 20 hodin, v průměru záleží hodně od kafe. Někdy se nám stane, že to kafe vyjde líp už třeba po 12 hodinách, někdy zase tomu dáme víc času, takže záleží. A proč Cold Brew? Tak pro mě jakoby Cold Brew je taková nejlepší příprava studeného kafe, který vydrží dlouho. 20 hodin to je síla? Já občas to člověk jako hledá na netu, tam říká 8 až 12, takhle. Je to jiný hřiště, asi jako když prostě doma si zkoušíte někdo pražit kafe, že jo? Tak prostě jako taky jsou na to úplně jiný postupy než ve velký pražičce. Takže jako ve velkým prostě vypadá asi to Cold Brew úplně jinak. Přesně tak, jako já nejsem úplně chemik, ale z vlastních pokusů jsme postupně přišli na to, že je fakt jako rozdíl, když si prostě děláš Cold Brew, já nevím, půl litru v lednici, a když pak třeba potřebuješ dělat 100 litrů, že prostě ten výsledek se liší. Třeba ta extrakce. My jsme jako naopak, jak jsi říkal, prostě na internetu je těch receptů spousta, my jsme našli, já nevím, třeba i 48 hodin, jako někdo dlouho na to Cold Brew. Záleží, no. Nám těch 20 hodin teda stačí. Co se tam vlastně stane jako s tím kafem? Jasně nejseš chemik, ale jako nejsem, asi takže na to máš... popíšu to lajtky, ale v podstatě ta extrakce probíhá pomalej, extrahují se trošku třeba i jiný látky. Kdo jakoby bojuje za filtrovaný kafe horký, tak občas třeba namítá, že ten profil není jakoby tak široký té extrakce. Což si myslím, že je pravda, to není potřeba jako říkat, že ne. Je to kafe takový uhlazenější, je jemnější. Obsah kofeinu je stejný, občas může být i vyšší, no, taky záleží na tom použitém zrnu, intenzitě pražení a tak dál. Ne ani tak třeba z hlediska chuti, ale spíš ze zdravotního, že ta acidita výsledná toho kafe je výrazně nižší. To znamená, že dost často se nám stalo, že některý zákazníci hodně kvitují to, že třeba tohle kafe můžou pít, že potom nepálí žáha nebo bolí břicho. Hezky. A když se dají třeba horký filtr, tak že s tím mají problém. Což je třeba věc, kterou jsme jako na začátku věděli jsme to, ale ani jsme nějak si jako tomu nepřikládali důležitost. Jak dlouho vlastně seš na trhu? To je vlastně už to vídám na internetu a tak různě jako... Jsme vlastně oficiálně jsme začali až v lednu 2015. To byl i přesně jako den, který jsme měli schválený, že už máme všechny papíry, všechny tyhle ty věci. A koketovali jsme s tím už jakoby, já nevím, 3/4 roku předtím, že jsme občas se někde objevili s nějakou lahvičkou, jenom jako ochutnávka a tak dále. Jak to hodnotíš? Je to nějaký rok a pár měsíců, tak to je taková jako dobrý čas na bilanci a tu možná už máš za sebou, nebo jako no, víš kam kráčíš? Neví Jakube. No, vím kam kráčím, zhruba. Otázka je, jestli tam dojdu. Ne, tak v podstatě já to beru tak, že jsme teďkon třeba úplně na začátku s tím. Aha. Po roce na začátku. Jo. Zajímavý. Mám to tak jakoby ve své hlavě nastavený, beru prostě ten rok a něco jako takovou testovací fázi, takový jakoby inkubátor pro ten nápad. Zkoušení si to, jestli prostě to chutná i někomu jinému než nám, jestli o to mají lidi zájem, třeba opakovaně, jestli to prostě není takový hype, že já Cold Brew, koupím si to a pak zkusím zase něco jiného. A to se nám teda osvědčilo, máme několik nebo spoustu loajálních zákazníků. To znamená, že kdybych měl bilancovat takový ten nápad a celý to Cold Brew jako takový, tak určitě jsem spokojený. A kdybych to měl hodnotit z pohledu, přesně tak, kdybych to měl hodnotit z pohledu biznesu, tak tam jsme jako ještě na začátku. No. Jasně. Úplně zcela upřímně, aby se to prostě opravdu třeba samo o sobě to Cold Brew uživilo, tak ještě máme nějaký kus práce před sebou. Chápu to dobře, že teď jo, vlastně jo. Jako po nějakém mapování toho
jak se tomu říká, jako prostě to, toho tržiště, takže teď začínáš jako hledat ty místa, který jsou na to OK, nebo jako myslím si. Je to tak, abych to nějak jakoby popsal jednoduše, tak nám se podařilo oslovit tu cílovou skupinu zákazníků, kterou jsme chtěli, což je super, akorát trošku negativní na tom je, že ta cílová skupina byla docela jako úzká. To znamená, nevím, jak bych to teď úplně popsal, ale takový to opravdu jako nadšenci kolem kafe, který zkoušejí nové věci, který prostě zajímají ty trendy kávový, který vlastně ví dokonce i, že existuje nějaký cold brew, ne třeba od nás, ale zajímají se o to sami, takže spousta z těch lidí za náma přišla, ne že slyšela o cold brew jako takovým, ale teda že slyšeli o cold brew jako takovým, a ne o cold brew jste, takže o nás, a přišli za náma. Jasně. Teď jsem se do toho trošku zamotal. Vlastně tím, že jsi fakt jako pionýrem téhletý věci, tak oni tě hledají pro tu věc, ne pro tebe jakožto firmu. Přesně jako, tak, ale tím, že sami sledují ty trendy, tak vlastně narazí jakoby organicky na nás. Pak jsme samozřejmě oslovili nějaký zákazníky třeba z toho jakoby širšího kruhu, který nejsou třeba kávoví nadšenci, ale hledají nějaké novinky na tom trhu, limonády, prostě různý nějaký nápoje, i třeba ty koktejly, přes který se na nás dostali. Ale jakoby v té širší zákaznické skupině jsme absolutně neznámí, protože lidi prostě teď třeba teprve objevují vůbec jakoby tu kávovou kulturu, to, že existuje něco jiného než Turek, nebo prostě ice kafička balený v krabičkách a tak dál. A pro nás je jako teď důležitý krok, jak oslovit i tyhle ty lidi, kteří vlastně ještě se nedostali ani k tomu kafe jako takovému, natož aby uvažovali o nějakém cold brew. Že no, to už je pro ně jako zatím španělská vesnice celkem. Takže to je jakoby jeden z hlavních úkolů cold brew jako takového, vlastně najít cesty, jak oslovit širší masu lidí. S tím nemyslím jako Tesco, Albert a tak dále, ale prostě dostat se k těm zákazníkům, kteří třeba chtějí kvalitní pití, chtějí i kvalitní kafe, ale nejsou zatím tak jakoby informovaní, že by sami prostě hledali, jaký jsou ty trendy. No a jak to udělám? To doufám, že neřekneš potom. Tak tohle video rozhodně to zajistí, že jo. Vy teď prostě půjdete a řeknete to babičce, mám... že prostě ne... Bábi, nepí Turka, radši si dej opěku. Bábi, nepí Turka, radši si dej kolbru. No, tak přesně kvůli tomu jsem tady. Tak jsem ti vymyslel, jsem ti teď reklamu to rádiu. Špatný, no, na Blaninku bych to viděl. To je... Dobrý, tak já tam ještě skočím, až půjdu odsaď. A druhá věc, jakoby, kterou řešíme, je prostě přijít s nějakýma dalšíma produktama. Kdo nás sleduje, tak ví, že už jsme toho zkoušeli jako spoustu, ať už prostě limonády, nitro točíme, s alkoholem experimentujeme, s koktejlama, zkoušeli jsme i nějaký jakoby cold brew čaje, bylinky a tak dál. Zkoušíme teď benzínky, oťukáváme, což si myslím, že... Řidič? Ten potřebuje nespat. Přesně, jako řidič je naše jedna z hlavních cílových skupin, kterou jsme zatím ale absolutně neoslovili. Aha. Zkoušeli jsme to různýma cestama i přes třeba spediční firmy a tak dále, kde zatím se ty kávový budžety úplně nesetkaly jako s našima budžetama. Takže zkoušíme teď pumpy, respektive pumpu jednu, teda konkrétní. A dostat se tam takhle je to vlastně takový náš jako testovací projekt, který celkem zatím funguje. A myslím si, že vůbec jako řidiči jsou velký téma, protože český benzínky dát si dobrý kafe je pořád jako hodně těžký. Někde mají mašiny, ale ta obsluha, to asi víš, že líp ty, jak to tam funguje. Takže a ty ledový kafe, co mají v těch regálech, tak to... To je prostě... To není kafe, no. Víceméně. To je prášek, že jo, takový barvy. A vtipný je, že v některých těch kafích jako v podstatě není ani žádný kofein, jo, takže ten řidič si to koupí, aby se pozbudil a přitom se jako uspí. To je třeba škoda, že jste se vlastně nedostali, nebo byli jste v tom D-testu, co to testoval? Nebyli jsme v D-testu. Protože ono to jako vlastně jako je fakt míněný jako na tyhle ty jako pseudo, nebo ty s mlíkem, ty mixy a takový, že jo.
Já si myslím, že tady těm D-testům a všem těmhle věcem jsme zatím jako mimo, nebo že jsme mimo jejich zorný pole. Hmm. Protože vlastně nejste jako ta masovka, oni jo, spíš jo. Jako říkají, ty masovky jsou jako ty přesně, a nás jako nekoupí nikde v Albertu, ani prostě masově v nějakých trafikách. Jo, tak, to dochází. Oni asi nechodí do kaváren a do Sklizen jako vybírat. Jasně. Jedna věc je, že je tady něco jako prostě výběrovka, která třeba za ty dva roky už jako nějakým způsobem postoupila, a lidi o tom mají nějaký jako vědomí. Mm-hmm. Ale prostě ty si jasně, ty tak vypočuješ jako s tím svým produktem jako s tý majné štrázy, že prostě jako si to jako musíš jako vlastně rozrývat úplně sám, ne? Že prostě ty jsi jako pionýr na svém vlastním jako poli, mi přijde. Ono totiž tam jako pro nás je těžký, že my třeba když jsme začali, já nevím, tady v kavárnách, ať už jsme byli v Mama Café nebo prostě v Momentu třeba tak dále ve Sklizen, tak v Praze přece jenom je obrovská výhoda, že tady jsou ty lidi docela informovaní a že už jim ani člověk nemusí vysvětlovat, co je výběrový kafe, prostě jaký jsou různé metody přípravy, co to je teda cold, proč cold a tak dále. Ale prostě tam, když jsme takhle vystoupili tady z toho inkubátoru pražského a snažíme se vystupovat ty rušky dál, tak tam jako je ta cesta úplně jako od začátku, vlastně nejdřív těm lidem vysvětlit, co je to teda výběrový kafe, proč ne kapsle, proč ne tady to. A pak to prostě jako ještě dostat k tomu koldu, takže tam je to takhle, no. A k tomu vám teda vtipnou docela historiku, nebo vtipnou smutnou možná, nevím. To je přesně takový ten pocit, když se chceš smát i brečet. No. Když jsme vlastně začínali s webem, tak moje jako, já jsem k tomu přistupoval tak, že vlastně jsem sice kávový like, pořád se za ní považuji, jakože sleduju prostě trendy a tak dále, ale nejsem nějaký odborník, ale bral jsem to z toho svého pohledu, že už jako vím, co to je výběrový kafe, znám ty metody přípravy a tak dále, tak jsem postavil ten web jakože na tomhle tom a teď jsem tam prostě vypsal těm lidem, proč prostě to cold brew a jak to meleme a jaký je ten poměr mletí a takové věci, jo. A dal jsem to hrdě na ten internet a pak jsem potkal kámoše asi dva dny potom a ten se tomu smál a říkal, hele, my jsme včera na to koukali jako s tátou asi hodinu a nemohli jsme přijít na to, jestli si děláš prdel, nebo jestli to je myšlení vážně. Takže a já jsem si v tu chvíli říkal, jako nejdřív jsem byl naštvaný, že a říkal jsem si prostě, co tím jako chce říct. Ale potom jsem se nad tím zamyslel a říkal jsem si, to je fakt, prostě jako ty lidi znají, spousta těch lidí zná prostě Instant, Turka a jako málo kdo prostě doma si mele kafe nebo tak. A já na ně prostě vystačím takovéhle věci, že jo, a ještě kafe v lahvi a ještě s těmahle řečma. Jo. Tak jako v tu chvíli jsem si uvědomil, že ta cesta bude trošku jako jiná, než když člověk to nabídne někomu v kavárně, že jo. Vlastně ten brand toho koutu, tak ten podporuješ třeba tím tou kombinací koutu a alkoholu. To mi přijde jako hrozně hezký téma, protože ono že jo, teď třeba jako kafe a alkohol, coffee and good spirit začínají hrozně nahoru, je to hezký trend. Takže ty jsi vydal nějaký jako svůj seznam doporučených jako kombinací, už máš nějaký jako koktejlový lístek doporučený. To je hezký, to mi přijde jako super. Jak se ti to stavil? My teda cold brew mícháme s alkoholem v podstatě od začátku, co jsme s tím začali. Až když to zbyde, že jo, tak co jinýho, rumík. přesně. Ne, a to z toho důvodu, že vlastně mně to přijde hodně, hodně zajímavý právě tím, že to cold brew samo o sobě není tak jako výrazný. A ta chuť je taková prostě, nechci říct ploší, ale taková uhlazenější a více jakoby trošku ovocnější. Úplně vím, o čem mluvíš. Jakoby nám začaly fungovat hrozně kombinace, který by člověk z začátku, když by si řekl jakoby kafe v koktejlu, tak si představíš prostě irskou nebo prostě nějaký takový jako spíš sladký věci z kořice prostě a tohleto. A najednou nám začaly fungovat jako fakt kombinace s různýma limonádem a prostě s nějakým spíš osvěžujícím alkoholem a tak dále. Takže mě na tom začalo bavit hrozně to, že to je taková jakoby věc, která se dá hrozně variabilně jako míchat. Mm-hmm. Myslím si, že koktejlový lístek v kavárně, nějaký, která k tomu je jako prostě nakloněná, má třeba jako alkohol, tak je hodně zajímavý téma. Mm-hmm. Můžete se tím odlišit. A myslím si, že koktejlový lístek postavený na kotech může být taky hrozně zajímavý. Určitě. Jo, vůbec nedostávám to zaplaceno. Já ti to dám takhle, aby to bylo tam zároveň. Dík.
A my v podstatě od začátku, když jsme to rozjížděli, tak já jsem měl v hlavě vlastně, že cold brew bude nejenom kafe, ale vlastně i různý další jiný nápoje připravovaný za studena. Mm-hmm. Protože ta cold brew metoda je zajímavá právě třeba pro čaj, pro plinky, pro přípravu různých limonád a tak dále. Takže my se chceme profilovat teď spíš jako i tímhletím směrem, že tímhle jsme začali a budeme k tomu přidávat nějaký další mm-hmm. věci. Mm-hmm. Že čaj třeba jako v České republice je hrozný jako téma, si myslím, velký, který čeká ještě velký boom. Stejně jako se stalo třeba s kafem před těma dvouma rokama. Mm-hmm. Vy a limonády, že jo, ty tak trošku už jako občas jako tak o tom něco řekneš, mm-hmm. ale nejspíš jako hodně testujete zatím jo, nějakou jo. jako možnost fermentace, nebo jak... Je to přírodní fermentace. V podstatě já mám trošku problém s tím, že vždycky něco zkouším a hned to jakoby pouštím do světa, aniž bych si uvědomil, že třeba nejsem připravený hned jakoby to. S tou limonádou to byl jako velký průser, protože jsem to dal ven a fakt mě zahltilo strašně moc lidí a doteďka mi prostě píšou. A to jsem trošku přestřelil, protože to trvá prostě díl zase stejně jako s tím kafem, než to. Zase je to něco úplně prostě neznámého na tom českém trhu. V zahraničí už celkem tyhle ty věci fungují. Tam prostě my jsme tady takové jako opoždění v tomhle tom trošku upřímně. Nitro to je velký téma, to je nádherná věc, jako já když jsem to viděl poprvé, jako prostě ten lavinový efekt toho Guinnessu, prostě máte prostě pípu, ze který vám vyteče prostě tohleto kafe, ono vám zapenují, udělá vám pěnu, jak pivo, pak to pijete prostě z nějaký pinty třeba, nebo prostě z pivního kelínku a je to prostě paráda. Je to super. Jsi to představil na Prague Coffee Festivalu, jsi to měl poprvé, nebo už předtím si někdy už předtím, v podstatě úplně jakoby k tomu se váže jaký vtipná a smutná historka zároveň. Jsi sběratel vtipných a smutných historik. Jsem sběratel, jakoby prvně jsme to měli představit úplně na představovačce cold brew, zároveň s tím. Ale ukázalo se, že tím, že vlastně je to zase věc, kterou u nás předtím jako nikdo nedělal, tak nikdo nám nebyl moc schopný poradit, jak to vlastně udělat, aby to fungovalo správně. Takže jsme vytlačili kafe dusíkem, ale nebyl tam ten lavinový efekt. Takže jsme si jako udělali reklamu, že budeme točit nitro a všichni chodili a koukali na ty skleničky a kde to vlastně je. To bylo takový jako... Ale zase bylo dobrý na tom, že většina lidí nevědělo, jak to má vypadat, takže si myslel, že to je ono. Já vám spousta lidí říkal, to je fakt zajímavý, že to bylo prostě normálně nalitý kafe. No a pak se nám to podařilo, nevím, teda Prague Coffee Festival byl asi později. Byli jsme na veganských hodech, byli jsme na zmrzlinovém festivalu a byli jsme... Jsme to ještě byli, ještě někde jsme to začali, ale jako na tom Prague Coffee Festivalu to mělo takový největší dopad, že kolikrát... Tam zasáhneš tu komunitu, no, že jako přímo do Číny. Jako třeba na těch veganských hodech tam ty lidi ani z toho nebyli nějak překvapení, že to je nitro. Prostě studený kafe, jasný, tak na to koukali, ale jakože ale na tom Prague Coffee Festivalu tam zase lidi zatím šli jako už cíleně, že třeba věděli, co můžou čekat. Ono je to trošku pořád ještě geek it thing, že no, jako nemáš to, tak, to prostě úplně všude jako to. Já vždycky, když koukám jako třeba v Americe nebo v Anglii, kolik už je jako cold brew barů, kde mají prostě nejenom nitro, ale já nevím, rovnou i cold brew koktejly prostě na pípách a mají tam 8 píp s kafem, tak já vždycky na to koukám a koušu si nechty u toho a říkám si typa. Tyjo, to je... Halo, nejste tu někdo náhodou, kdo by chtěl tady s Jakubem rozjet cold brew bar, co? No, viď? Jsme pro, máme sudy, máme pípu, jsme schopni to nainstalovat, poradit, spustit všechno, jenom se to musí někdo chopit, no. Co já můžu jako tvrdit, že jo, já prostě jsem kluk tady jako... Co ty víš o kafe, vej? Přesně, co já vím o kafe, já tady prodávám tyho na nádraží kafe jako z budky, že jo, takže jako já vím, prdlej. Ale mně prostě přijde, že tu značku máš prostě krásně jako postavenou, jo, je to trošku o nějakým jako vtipu, takovým tom jako hezkým. Hezky si s tím hraješ, prostě přijde mi, že tvůj branding je úplně jako úžasný. Já jsem prostě zamilovaný do těchto pitlíčků a doufám, že je nikdy nezměníš, ale ono asi bude potřeba jako zase trošku jako tomu dát nějaký facelift. Prostě ty pitlíky jsou super. To když jsem viděl poprvé, tak jsem prostě říkal,
Je mi jedno, co v tom je, já ti v tom klidně standardně to chci, tyjo. Jako prostě. A to je dobrý vědět, to si zapíšu a se vyměníme s klukama za Rebel Beam strategii. A ne, jako tohleto je dobrý, taky jsem na to pyšnej. A když jsem zmínil ty kluky, tak tam je potřeba trošku jako jim dát vděk za to, že ten obal je takovýhle, jaký je. Mm-hmm. Protože jsme to navrhovali v době, kdy já jsem byl hodně jako zahlcený spoustu věcma a vlastně na grafik, který mi dělal celou tu identitu, poslal nějaký návrh. Jako koukal jsem na to, říkal jsem si, jako je to dobrý, ale prostě není to ono. A říkám, nemám prostě čas to řešit, pošlu to klukům a v pohodě. A kluci nejdřív jako, že OK, že teda dobrý. A pak prostě mi napsal Michal, že jako jestli bychom to ještě neskusili nějak prostě dotlačit jinam, že tohle to není ta bomba, jako kterou čekal. Takže já jsem to probral potom zpátky s grafikem a úplně jsme to převrátili, udělali jsme tohle a jsme spokojení, všechny strany. Jako musím říct, že spojení tebe a Rebelů mi přijde jako obě dvě ty značky jsou tak moc progresivní, že prostě jako tlačíte hrozně dopředu. Mm-hmm. Jste vidět, ale co já vím, já jsem jenom kluk z toho, ale prostě jako v těch mých kanálech, který sleduju, tak je to prostě vidět. Je to vidět, lidi na to reagujou, je to jako dobrý, je to dobrý. Gratuluju za to spojení, podle mě hodně. Gratuluji vám, kluci, do Brna. Ahoj. Čau, kluci. Ono to vzniklo jako hodně spontánně, protože já jsem vlastně, když jsem začínal s kafem, tak jsem objednával prostě na netu různě, jako co jsem objevil za značky. Koukal jsem na Rebel Bean jako z té filozofie, mi to přišlo hodně zajímavý, že bychom se mohli rozumět. Tak jsem si objednal pytlík kafe a pak jsme jako shodou okolností přišli na to, že máme stánek na šumperským kávové dny Šumperk, nebo tak nějak se to jmenuje, který jsou i letos a budeme tam zase zrebelovat. Ano, bude to letos. Je to 28. května, myslím. Doufám, že tohle video přijde dřív než ty dny, aby to mohla být jako reklama. A tam jsme se vlastně potkali. Bez toho, aniž bychom to nějak domlouvali, kafe mi předali kluci tam, nebo Michal respektive. A začali jsme se tam nějak bavit a tam vlastně vzniklo naše nějaké přátelství, ať už biznesu nebo jinde. A od té doby to nějak spolu táhneme a baví nás to a funguje nám to dobře. To je krásný. Přesně, je to. Tohle už je jakoby to veselý a není to smutný. Či jedna zajímavá věc, kterou teď se snažíme uvést do reality, tak to je Cold Brew Cafe ve spojitosti s Cold Brew Kakaem, praženým a pravým samozřejmě, ne nějakým grankem nebo něčím podobným. A to je věc třeba, která mě jako hrozně zaujala, protože já jsem fanouškem čokolády, hlavně teda tý tmavý, černý, co nejvíc procentů. A už jsme udělali nějaký první pokusy a teď si to necháváme i ochutnat od lidí, od kterých máme ty kakaový boby, aby nám řekli svůj názor na to, to zatím nevím. Doufám, že jim to chutná. A je to věc, která mě hodně překvapila, hlavně poprvé, když jsem dělal 100% výluh nebo cold brew z kaka, že to je vlastně hrozně kyselý a takový jako, já jsem čekal, jako, teď to bude znít blbě, ale fakt jako chuť jako nějaký granko nebo něco takovýho, prostě kakao, že jo. Když si řekneš, tak si představíš něco takovýho. Tak jsem hodně překvapený, ale strašně mě to baví. Jako první ten dojem byl takový, co to je. Aha. Od té doby prostě my to zatím pijeme úplně všichni, co se kolem toho točí a jsou na to zvědavý. Já se musím přiznat, že už jsem to jako měl a bylo hrozně vtipný, jako když jsem si to teda objednával od toho člověka, tak on říkal jako, ale to není jako kakao, připravte se na to, víte, ono opravdu pozor, pijete to poprvé a fakt jako tak o mě pečoval, bylo to jako hezký. A říkal jsem mu jako, jo, já to jdu vyzkoušet, já to chci vyzkoušet a teď přesně jako takový ten první dojem, jako uděláš takový dom. A teď jako přemýšlíš, je to dobrý, je to špatný, je to díky. A jsi měl 100%? Já myslím, že jo, bylo to od Mass Brothers, ty to myslím. Je to zajímavý hlavně ve spojitosti s tím kafem, jako samotný taky, ale s tím kafem je to hodně fajn. Já jsem teda dlouho jako balancoval, aby to nebylo moc kafe, aby to nebylo moc kakao, tak něco se nám povedlo, tak uvidíme, no, až to pustíme ven. Dneska jako se zdá, že vlastně
že všichni už jako docházíme k tomu, že všichni zvládáme technologii, zvládáme prostě jako výrobu. A teď jako ty drobné niance, kterými asi budou ty kavárny vyšit, bude ta nabídka, kterou dokážou jeden dát. Jo. A vlastně ono je těžký popisovat to jako čtvrtou vlnu, ale prostě nějaká ta věc, která je ještě víc odlišší, bude například spolupráce s lidmi, jako seš ty, který prostě dokážou pro ně přinést jako zajímavý produkt, jo, který prostě ty ostatní kavárny nemají. Hele, co si budem říkat, jako přijdu na Vinohrady a v každý kavárně si dám dobrý kafe, jo? Nebo prostě v jaký kavárně, která je z té opravdu jako třetí vlny, si nedáš dneska dobrý kafe, jo? Prostě ve všech, no prostě nevrátíš to, protože prostě všechno je dobrý. Jasně. A teď prostě tyhle ty kavárny budou potřebovat se nějakým způsobem odlišovat. A to znamená najít si jako doplňkový produkt, který je opět drží v nějaký výběrový sféře. A to jsou věci, jako je třeba prostě jako kakao, jo? Nebo dobrý čaj, dobrý trutíčka, dobrý prostě cold brew, který si lidi můžou brát. To mi přijde, že fakt je jako ještě věc, který ty vlastně jako díky bohu, že jí předcházíš a už jim rovnou vytváříš tu jako nabídku. Jo. Je to tak, jak říkáš. Myslím si, že to neplatí jenom pro kavárny, ale i třeba pro ty farmářské prodejny a různé takovýhle v obchody, protože ono to teď hodně jako žije z podstaty. Díky bohu, jako samozřejmě, já jsem za to rád, i za ty Vinohrady a za všechno. Ale že je to hodně jako z toho, že ten hlad po těch věcech je jakoby velký a lidi jdou vyzkoušet všechno, ale kolikrát jenom jednou. Že jo? A potom prostě je otázka, jestli si je tam něčím udrží. A my jsme nějaký kolikrát třeba jsme začali v nějaký prodejně a to kolpu se tam jako nezačalo hned prodávat, tak ty lidi to hned pustili, že? Protože teď je těch věcí jako tolik a těch zákazníků dostatek, takže není potřeba to nějak hrotit a prostě dáme tam to, co teď lidi chtějí a nazdar, ale stává se přesně to, co říká, že už prostě je to na jedno brdo často, no? Že přijdeš do pěti prodejen, je tam to samý a to je škoda. Že? A ty kavárny taky, je to jako na jednu stranu dobře, na druhou stranu si myslím, že spoustu těch kaváren čeká jako docela boj o přežití, protože jenom s dobrým kafem si myslím, že si nevystačí. No. To je můj názor jako návštěvníka kaváren, ne, že bych to chtěl jako nějak... To je i můj názor jako pracovníka v kavárně, takže to je názor návštěvníka i pracovníka v kavárně. Co s tím provedete, kavárníci? No? Sorry, já vás nechci děsit, ani ty je nechceš děsit. Ne, vůbec ne, to ne, ale jako dneska prostě otevřít si kavárnu je docela in, ale myslím si, že ty to taky budeš vidět celá mít mnohem než já. Že prostě co já vím, já jsem jenom kluk, který že potom se udržet v tom nějak jako je těžký. No. My jsme třeba spolupracovali, to je dobrý příklad, si myslím, že je třeba to Zoe Café, no, že prostě začátek raketový a co jo, pak, jo, že jo, což jo. Jako těch faktorů třeba, proč to skončilo, může být víc, ale to je takový můj laický pohled zvenku, že prostě... Pízové, jako bylo to pěkný. Bylo to tam fajn, abych tam chodil rád, ale já bych to asi neutáhl finančně celý. Chceme zase jako končit nějak jako negativně, ne, nebo vůbec, jako vůbec. Úplně a to, smutně, to, protože... Tady vlastně jenom mluvíme o nějaký budoucnosti a o tom, co všechno jako je před náma a firma je na začátku, jak říkal Jakub. Všechno je to hlavně pozitivní, jako myslím si, že i neúspěch je pozitivní. My jsme jako spoustu věcí jsme prostě, nechci říct pokazili, ale jako kolikrát jsme se vydali nějakou cestou a zjistili jsme, že to je špatně. Jako pro mě to je vždycky super, protože se má člověk jako z čeho poučit a myslet se nad tím. A myslím si, že kdyby jako jsme začali a raketově to fungovalo furt dál, tak je hrozně nebezpečný, že to prostě jednou jako skončí. Kubo, děkuju. Já taky. Bylo to skvělý, bylo to pro mě obohacující. Těším se na všechno možné, co o tebe budeme moc ochutnat, co už jsme mohli ochutnat. Půjdeme za tebou někam na Nitro, koupíme si spoustu kafe, spoustu lahovaného i baveného kafe ve spojitosti s rebelama. Limči, to bude asi ještě zajímavý a pak nás čeká jako spousta zajímavých věcí, kakao, čaje a tak dále. Ještě mě napadla jedna věc, ještě připravím přímo jakoby cold brew alkohol, což si myslím, že taky mělo zasít. Wow, no, tak to bude velký. Mělo by to být snad už jako během dní až týdnů, krátkých týdnů, tak doufám, že se podaří. Už
máme nachutnáno, máme připravený design, všechno, tak teď už to jenom odladit a... Tyjo, to bude zase v Alii. To jo, přesně. Tak to jo. Sem příště vezmu a... To bude zase v kolejích. Tak jo, dík. Dobrý, super, dík. Ahoj. Ciao. One more cup of coffee before I go.